mistrovství Evropy z roku 99. A možná pro někoho, nebo spíš pro většinu příznivců futsalu se jedná o předčasné finále tohoto turna. Semifinále, na které se těší všichni příznivci futsalu v celém futsalovém světě, dá-li se to tak říci. Tak v rance Španělů od začátku bude Luis Amado, v rance ruského týmu Oleg. Ten cyklus je dvouletý a během té doby přece jenom ty týmy nesahají nějakým zásadním změnám. Samozřejmě k obměně dochází, ale nikdy se to nesmí přehánět a o tom svědčí i ty počty. A tady jsme viděli první branku, možná trošku překvapivou, ta střela nebyla podle mého názoru z nejprudších. Otázku je, kolik toho Denisov viděl, to se asi bude moct podívat ze zpomaleného záběru zpoza branky. No a Javi Rodriguez napřáhl z otočky přes obránce a překvapil Denisova. Takže ten Ivanov, kdyby tam pálil, tam ta levá strana branky. No to je zajímavé, jak se s tím vyrovnávají hráči potom na mezinárodním poli. A kdybych měl něco zažité, tak bych vzal baron do ruky. Nádherně, nádherně Daniel potvrdil, proč byl v tabulce střelců na prvním místě a zůstane tam. 5 gólů. Španělé dlouho čekali a podívejte se, Daniel mezi dvěma Rusy a Denisov tentokrát šanci neměl, protože to byla rána jako zvon. Agafonov se nechal obejít. Tam vidíme Rusové sáhli k powerplay. S 11 je tam Solově v modrém tričku, kdy supuje golmana Denisova. Takže tak vidíme, co řekněme, to taková hokejová hra bez brankáře a přinesla Rusům úspěch. Bělý 2-1. Takže ten kol přišel ještě včas. A teď se můžeme těšit na ten ruský powerplay. Ale nejen, že jsme nikdy nedokázali skórovat, ale naopak v obou zápasech jsme z této situace ještě inkasovali. No, kolik? Minuta a něco. Dokonce to je reakce ruské střídačky při tom gólu na 1-2. Agafonov půjde na hřiště a postupuje do finále mistrovství Evropy. Po poločase 1-0, vyhrávají tedy Španělé 2-1.